Krásný dobrý večer. Dneska máme 24.11. a máme Akademii porozumění biznisu. A ještě se budete postupně připojovat, tak já začnu zvolna. Vidně se zatím zamýšlejte nad tím, co by bylo fajn, pokud byste dneska opět někdo chtěli, třeba máte nějaký sen nebo něco, co tvoříte, ať už v biznisu nebo v osobním životě, tak jako vždy jsem tady k dispozici na tom, že můžeme společně koučovat, tak vřele doporučuji, využijte toho. Budu moc rád, když si budeme povídat o něčem, co rádi tvoříte, s čím se trápíte, nebo jaký sen byste si chtěli splnit, takže jsem vám tady k dispozici, takže zatím přemýšlejte, nebo pokud už víte, tak se mi rovnou přihlašte a moc rád si s váma budu povídat. Téma na dnešek, který já mám za sebe, o který bych si s váma rád povídal, jestli by vás nebo někoho ve vašich firmách třeba zaujalo, kdybyste trávili víc času ve flow. A jestli to je možný, jo, a pod flow, jestli si představíte, jestli si dokážete vzpomenout na nějaký okamžik, možná se na to dáme nějaké cvičení, kdy jste prostě ve flow byli, kdy jste byli v tom stavu, kdy jste zapomněli na čas a všechno vám šlo od ruky a byli jste tak pohlcený tím okamžikem, že se ty věci děli sami. Takže já bych si povídal s vámi o lehkosti, jak se dá dělat věci s lehkostí, jak se dá víc času trávit v tom stavu, kdy máme pocit, že se věci dějou úplně sami, kdy to není o nás, nebo dokonce ten pocit toho já dokonce úplně zmizí. Takže to je téma pro mě dneska, jaký to je, jestli jste to zažili, nebo zažíváte pravidelně, případně jestli by bylo zajímavé v tom trávit víc času a co se pro to dá udělat a jak se to dá udělat. Tak, ale na začátku prostor pro vás, pokud byste chtěli něco pozdílet, co se vám událo za poslední dny, co jste si uvědomili, co jste uviděli, co se vám dělo a případně pokud byste chtěli se mnou si vyzkoušet koučování. Tak. Co by bylo fajn, co by bylo úžasné, co se vám událo. Tak, Pavel. Ahoj všichni. Mě hrozně zajímalo, protože já vždycky jako vycítím teď ten správný okamžik, jako kdy se mi do nějaký té práce chce. Já toho jako by dělám hodně, ale ne vždycky jako na to je ta správný okamžik. A když to jako vycítím, tak potom ta práce jako opravdu jde od ruky takovým způsobem, že prostě za hodinu toho člověk udělá tolik, že říká, že by to jindy dělal celý den. A pak když už to jako nejde, tak se přistihnu, že jen tak prostě třeba koukám na monitor a už to jako nikam nevede. Tak jako by jdu dál, jo. Ale teď ten problém, co mám s tímhletím stavem, je ten, že když vlastně třeba dělám pro tu svoji firmu a teď prostě takhle mi to jde třeba 3-4 hodiny a pak už ne a pak se mi jako začne zdát, že teda jsem toho jako udělal málo, ale přitom vím, nebo jako, aby neměl někdo pocit, že jsem toho udělal málo, že se tomu věnuji jenom 4 hodiny. Když já teda vím, že jsem výkonný v tu dobu a že pak už to teda stojí za prd, ale jakoby ta prezentace mojí práce vypadá divně, když si tam vlastně nějakým způsobem evidujem hodiny, kdokoliv odpracoval a já mám prostě oproti ostatním míň těch hodin, ale jak jako vlastně posouděj, jestli to jako je ono nebo ne, že? Jako zatím to vychází, ale jako v pohodě. Ale to mi jako zajímá. Když se zeptám, co tě zajímá? Já jsem slyšel těch témat víc, jo? Tak co tě zajímá? Nejvíc mě zajímá, jakoby, jak vlastně
prodat tu svoji práci, že jsem jako výkonej v tu dobu, aby to ty lidi neodrazovalo, že pro ně nedělá člověk celou pracovní dobu. Jakože... Co se s tím dá udělat s něčím takovým? No, jakoby připravuju na to ty lidi, mluvím s nima o tom a říkám jim to jakoby na rovinu tak, jak to mám a že se těm věcem chci věnovat takhle, jak chci. A zatím to jakoby tolerujou, ale furt mám ten pocit, že by někdy jako nemuseli. Mm-hmm. Ale... Napadá mě, jak to poznáš, že toho uděláš za ty 4 hodiny víc, než jinde za několik dní? Je to iluze, nebo je to tak doopravdy? No, je to tak doopravdy, protože kolikrát je to věc, nad kterou jsem třeba seděl spoustu času, ale prostě to tam jako není. Není tam ten nápad, anebo celý páto, a nejde to prostě přelomit. Je to třeba nějaká složitá cenová nabídka, něco, a prostě se v tom nedokážu v tu chvíli zorientovat. Ale pak ráno vstanu, ještě třeba před snídaní a něco mě napadne. Sednu si k tomu a za hodinu prostě nacením půl domu. Aniž bych nad tím nějak musel přemýšlet. A takhle jakoby je to rychlý. Ale potom samozřejmě je to práce, kterou někdo jiný by dělal celý den. A já si ji udělám takhle rychle a pak vlastně se za to ocením ve firmě jako hodinou práce. Asi tak. Super. Já to mám stejně. Já pracuji úplně stejným způsobem a vím, že ten rozdíl je obrovitánský. Že ten rozdíl je, že kolikrát to je, že za 1 hodinu člověk někdy zvládne to samý, jak jindy za týden, jo? Protože prostě když má člověk jeden nějaký geniální nápad v průběhu té hodiny nebo něco, co to zásadním způsobem posune, nebo udělám konečně ten telefonát, který měsíc odkládám, tak za tu 1 hodinu můžu udělat víc než za celý měsíc. Někdy to tak je, takže je to moje zkušenost. A já mám takovou zkušenost, nebo myslím si, že to je zkušenost většiny lidí, že mají tyhle ty momenty, že vědějí, že znají tenhle ten rozdíl. A jenom se ještě ubezpečím, kdo je to ten někdo, kdo by tě měl ocenit? Tvůj nějaký, já nevím, teďka šéf nadřízený, nebo kolegové, nebo kdo je to, jenom abych chápal, jestli se snažíme udělat dojem na lidi, kteří pozorují zpozdálí, nebo někdo, kdo skutečně ví, co děláš. Tak, jakoby je to moje okolí to nejbližší, protože jsem tu firmu jakoby trošku transformoval během toho roku. Přibral jsem nějaký společníky a hlavně ten jeden můj společník je bývalý generální ředitel tady z továrny a ten má jasný jako představy samozřejmě, jak to má fungovat a já se jako snažím naučit jako ten opak, že to možná nemusí být tak, jak on si všechno jako představuje, ale samozřejmě je dost těžký překonat tu pozici, ve který on dlouho byl a je přesvědčený, že jenom tak to jde a že už toho viděl tolik, že to ví. A tam vlastně se to trošku jako láme. Ale zatím mi to jako vychází. To je to, čím to je, čím myslíš, že to je, že to vychází? No, to je to, co nevím. Asi tou jistotou, kterou to jako do toho dávám. Je možný, že si skutečně navzdory tomu, co říká a tak dále, dokáže všimnout z toho, že děláš dobrou práci? No to asi jo, jinak by nepracoval u mě ve firmě generální ředitel na stavbě teď, jako prakticky asi jo, asi si toho všímá, že něco jako jde jinak. My nemůžeme zaručit a zajistit a způsobit, aby někdo něco uviděl nebo něco pochopil. Já zažívám něco velmi podobného a vlastně se mi to nikdy nepovedlo, ty lidi přesvědčit o tom. Ale to nejdůležitější za mě, pro mě, bylo to vědět sám za sebe. Prostě opravdu upřímně se podívat do své vlastní práce a říci, dělám dobrou práci, je to tak, nebo belhávám sám sebe, prostě fakt dělám dobrou práci.
A když potom ta odpověď byla jako rezolutní a jasný ano, protože se fakt podívám na to, jak jsem pracoval dřív a jak pracuju dneska, tak není moc co řešit. A je tohle pevně zakořeněný. Já mám tušení, že vím, o čem mluvíš, protože tohle je velmi silný syndrom, zejména v Česku. Jo? V zahraničí už to třeba v Norsku, na severu, jako v Česku se lidi předhání v tom, kdo z nich víc pracuje. Jo? Že se potkají dva, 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 70 hodin a už takhle 4 měsíce. Jo? A ty lidi mu za to skoro tleskají. Jo? A v Norsku, v severských zemích a tak dále, ty lidi prostě mluví o tom, že už dělají jenom 4 hodiny. A jsou na to hrdý, protože mají čas na to, aby dělali svoje koníčky, jsou z tohle, z toho. Ale v Česku na nich nikdy koukáme na to, ježišmarja, oni jsou flákači. Je to hodně o tom mindsetu v tomhle tom je, že lidi jako svoji produktivitu zaměňují za množství odvedený práce. Jo? Že prostě produktivita rovná se, kolik hodin denně dokážu vydržet pracovat. Ale když my si sami začneme definovat produktivitu přesně opačně, a to je, kolik práce dokážu udělat s minimem úsilí, respektive se spotřebou zdrojů. Prostě moje úsilí je zdroj nějaký. Jo? A když já tu samou práci dokážu udělat s menším úsilím a s menším napětím a třeba za kratší čas, tak jsem kurevsky dobrý. Bohužel to tak nemá každý a není to na nás, abychom každýho dokázali v tomhle tom přesvědčit. Ale čím víc my to dokážeme uvidět, já jsem tohle konverzaci měl a nepůjdu do detailů, jo, ale někdo to na mě vybalil, tohleto, že se se mnou začal bavit o množství hodin, který v nějakému projektu věnuju. A já jsem prostě odmítl tu diskuzi. Říkám, pojďme to změnit, pojďme se bavit o to. Co se stane, když tady teda nebudu, jo? Jo, řekněme, že to přestanu dělat, jo? Tak najdete někoho, kdo to bude dělat. Jste si jistý, že dokážete najít někoho, kdo bude dělat tyhle ty věci. A chtěl bych vám připomenout, že dělám tohle, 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 tohle. A bylo hotovo. Bylo to prostě v tom případě, ten člověk potřeba slyšet praktický věci. Říká, tak jako klidně, jako pokud fakt jste si jistý, že to může dělat někdo lépe. A myslím si, že to nejvíc vycházelo, že jsem se to potřeboval srovnat sám sobě, protože na začátku jsem měl pochybnosti a chtěl jsem jim víc stříct, protože mi si říkal, hele, je to pravda, jo, prostě dělám málo hodin na tom projektu a tak dále, bych nedostal málo zaplacen. A to mě napadlo, moment, to, co já dělám, v porovnání s tím, co to přináší té firmě, je v absolutním nepoměru. Je úplně jedno, o kolik peněz já si řeknu, protože to, co já přináším, ten násobí prostě třeba desetinásobně nebo stonásobně. Takže i když já to snížím prostě o 50%, tak je to absolutně irrelevantní vzhledem k tomu, co té firmě se snažím přinést nebo přinášet. A najednou se mi to velmi vyjasnilo a místo toho, abych si snížil ten úvazek, tak jsem se ho nechal zvýšit. Takže za mě je to podívat se opravdu upřímně sám do sebe nejdřív. A nechat to na jiných lidech, že mají jiný názory, s tím nic nenaděláme. Ale pokusit se s nima mluvit a to tvoje vlastní přesvědčení o tom, že děláš dobrou práci a tohleto, je obvykle důležitější než ty samotné argumenty, které člověk používá. Co v tom slyšíš? Jo, slyším. Já s tím jako souzním. Mně to přijde jako absolutně v pořádku, protože využívat ten čas efektivně té své práci je jako za mě super. A vlastně jsem to chtěl, aby jsme to praktikovali i třeba jako na té stavbě, že potom zákazníci řeknou, jo, oni tam ty kuci chodí, jako když to, tak jsem se vlastně to snažil přenést i tam. Jako zatím se to nepovedlo, že by jsme jako zkrátili pracovní dobu, ale jako snažil jsem se to prosadit i tam, aby byli motivovaní dělat efektivněji, kratší dobu a byli třeba víc doma s rodinou a takový ty věci. A to mi přijde jako fajn. Tohle je krásná otázka, ne jak budeme pracovat více, ale jak dokážeme pracovat tak, abychom s menšíma zdrojema, což znamená čas, peníze, já nevím, cokoliv, úsilí, dokázali to sami, anebo mnohem víc. Tohle je taková past. Je to jenom mimochodem tohle přesvědčení o tom, prostě, že kdo víc pracuje času,
ten si zaslouží větší uznání, je mimochodem jeden z velkých důvodů, proč máme tolik lidí vyhořelých. Proč je tolik lidí prostě utrápených, proč se tolik lidí prostě netráví čas se svojí rodinou, protože ono je to totiž pozitivní, ono to zní pozitivně, jo. Když má člověk zlozvyky nějaký negativní, tak to je celkem jednoduchý, že si člověk uvědomuje, že to je blbost, jo, že já nevím, věci odkládáme přehnaně dlouho, jo, nebo se flákáme úplně a vůbec nic neděláme, jo, nebo někomu krademe peníze, tak to prostě jsou věci, které jako celkem lidi tušejí, že to není úplně to nejlepší, no. Ale nejhorší jsou věci, o kterých si myslíme, že jsou jakoby známkou dobrýho charakteru, nebo že jsou jako pozitivní, ale oni nejsou. A jako pracovitost v tomhle tom slova smyslu, že jsem schopen jet dlouhodobě 12 hodin a 8 hodin na 10 a tohle a 10 let v kuse, se tváří jako něco pozitivního. Ale za mě to moc dobrý jako není. To je názor můj, jo? To jako nikoho nehaním, jo? Miluju lidi, kteří jsou pracovití. Ale je to úplně zbytečný. Lidská mysl a lidský organismus, když pracuje ve flow, tak má zhruba 5x vyšší výkonnost, než když není. Když jsme rozptýlení a věnujeme se 6 věcem najednou a o něčem jiným přemýšlíme a tak dále, oproti tomu, když jsme plně soustředěni, testuje se to na prostě tolika studiích, 40, 50 let se toho studuje, jo. Ta výkonnost je úplně někde jinde. To není o 10%, to je plus 500%. Jo. Pětinásobek, jo. Řádově 5 plus 400%. Prostě řádově pětinásobná výkonnost. Kreativita plus 470%, neboli schopnost generovat nové myšlenky, které mají nějakou hodnotu. Téměř pětinásobná. Schopnost učit se, rychlost učení, dvoj až pětinásobná. Prokazatelně. My jsme stavěni na to, abychom žili v přítomném okamžiku. A když se to naučíme, tak nám to naše okolí vyčítá. Prostě boží. Mě lidi vyčítají, že se vypínám telefon během jednání a že ho nezvedám. Když jsem v konverzaci s někým, tak nezvedám telefon. A lidi mi to vyčítají. A já to nikdy nemůžu přijmout, protože vím, co to způsobuje, když prostě dělám dvě věci najednou a vím, že jsem víc vyčerpaný, méně toho udělám a ještě k tomu urážím ty lidi, se kterýma jsem, že jim nevěnuju pozornost. Prostě tam není nic pozitivního na tom. Ale přesto mi to lidi vyčítají, jakože jim nezvedám telefony. Já zvedám telefon, když nejsem na jednání a když mám pauzu, tak mám rád zvednu telefon, ale když něco dělám, tak prostě telefon nezvedám. No a to bys měl, to je tvoje povinnost. Aj? Děkuju. Nenašel jsem to v ústavě, že je moje povinnost být trvale připojen. A moji kolegové tohle dělá, spousta lidí tohle dělá, že se jsou na jednání. Poprosí toho jednání zvednou telefon a tomu člověku se do telefonu omluví za to, že mu to nemůžou zvednout, že s ním nemůžou mluvit. Vůbec se neomluví těm lidem v té místnosti, jo, že přerušili třeba diskuzi. Jo. Už jsme se blížili k nějakému závěru, ten člověk prostě mu zazvoní a on jde telefonovat, nebo on to zvedne a řekne, že se omlouvá. Ty lidi ze slušnosti se omlouvají lidem za to, že se nechávají vyrušovat. Tohle je sebevražda. Tohle je prostě, my makáme jako blázni. Jo. My máme takový představy ze života, že třeba jako před mnoha lety, já nevím, v 30. letech a ve 20. letech, lidi pracovali víc než dneska, jo, že byli mnohem pracovitější. A když se podíváme na počet odpracovaných hodin, tak dneska lidi makají mnohem víc než kdykoliv v historii. Zejména Česko. Česko má asi 43 hodin průměru pracovní týden, ale to znamená, že jako hodně lidí dělá 60-70 hodin. My vmakáme víc a víc. A ještě nám to vyčítají, že jako pracujeme málo. Takže tohle je něco, co v té společnosti je a za mě je to o tom vědět, co my děláme, najít si to v svoje přesvědčení a bavit se s těma lidma a třeba prostě pracovat na jejich osvětě. Ukázat jim ty studie, dát jim něco přečíst, ukázat jim, připomenout jim, jenom se s nima pobavit. Většina lidí tuhle zkušenost má, že vědí, jaký to je pracovat v tom
tom přítomném okamžiku oproti tomu být rozptýlený a že se dá za hodinu zvládnout to samé, co jindy za den. A když ty lidi si to najdou ve svém životě, tak se jim to na tom mnohem z nás ukazuje. Co tě k tomu ještě napadá? No, asi jako je to ono, no, protože já jsem vlastně dřív jako hodně jel na hodiny. Vlastně jsem pracoval nějakých třeba víc jak 350 hodin furt jako měsíčně, hodně let a jako ono to nebylo, takže jako určitě tenhle směr je jako mnohem lepší. A tohle to můžeme sdílet. Ten rozdíl, ta upřímný sdílení, hle, takhle jsem tam býval a moje výkony byly takový. A teďka dělám tohle, z toho moje výkony jsou takový. Oni byli skoro stejný, jo. Jako. No. Akorát, že na mě to mělo ten dopad potom. Sama. A to je přesně ono, jo. Tomuhle se říká růst produktivity. Kdy dokážu udělat to samý, dosáhnout toho samého za míň hodin a bez těch negativních dopadů. To je skutečná produktivita, ne schopnost narvat víc pracovních hodin do jednoho týdne. Tím neříkám, že nejsou situace, kdy ten člověk mu něco brání v tom a dělá jenom hodinu denně a když to zdvojnásobí nebo trojnásobí, tak prostě může dojít k tomu, že toho víc vyprodukuje. Jo? Neříkám, že vždycky máme za každou cenu jít na nulu nebo něco takového, jo? Práce. Dělání věcí je úžasná záležitost. Ale tohle je pro vás, pro všechny, tohle z toho. Zkuste se podívat a upřímně si podívat do svého života, jestli hodnotíte lidi kolem sebe a zejména sami sebe. A možná jste i hrdí na to, kolik toho dokážete dělat. A jestli hodnotíte spíš počet hodin odpracovaný, anebo ty výsledky, které dosahujete. A na čem doopravdy záleží? Jestli tohle je ten způsob, jak se na to máme dívat? A nebo je úplně jedno, kolik času na tom strávíme, jestli není to důležitější, jestli jsme stvořili to, co jsme chtěli? Nedej bože, že nám zůstane čas na to, abychom se třeba věnovali svým rodinám, svým dětem a tak dále. Pak je otázka možná ještě jiná, kterou jsem v tom slyšel. Jo? Co s tím, když si o nás někdo jiný něco myslí? Jak to máš ty? To jsou naše vlastní myšlenky na to, co si o nás kdo myslí. Takže je to bezpředmětné. Je to, co jsi teďka řekl, ta správná teoretická odpověď, nebo je to něco, co opravdu vidíš v tom svém životě, jakože když si o tobě někdo něco myslí, že třeba málo pracuješ, tak je ti to vlastně úplně jedno, protože to je jenom myšlenka. Je mi to úplně jakoby jedno a když se mi na to zeptá, tak to dokážu úplně v pohodě obhájet, tu svoji práci, takže ve finále je to jedno. Mně na tom celý život záleželo neuvěřitelně, co si o mě lidi myslí. A do dneška to tam ještě mám v nějaké větší či menší míře. Tak dále. Ale my nikdy nevíme, co si o nás lidi doopravdy myslí. Druhá věc je, že s tím stejně jako toho zase tak moc nemůžeme vždycky udělat, že se můžeme snažit sebe víc a stejně si ty lidi nakonec budou myslet to svoje. Ale tohle je jedna z nejsilnějších věcí, která v lidech bývá, jo. Ta snaha toho, aby mě ostatní měli rádi, aby si o mě mysleli hezký věci a tak dále. Kvůli tomu děláme příkusy a obětujeme se, hlavně kvůli tomu, aby si o nás někdo něco špatného nepomyslel. Raději se ho nezeptám, aby si o mě nemyslel, že jsem žádostivý nebo sobecký nebo něco takového. Mimo. Moc děkuji. Je tam něco ještě, na co by se stálo za to podívat? Asi teď ne. Děkuji. Tak, David se hlásil teda, jestli už to nevzdal. Já jsem měl, ahoj, tak jsme se dlouho neviděli.
o tom, co si budou lidi myslet a tak, jestli za to nemůže takový ten model, já budu říkat svůj model, v kterém jsem vyrůst, já jsem vyrůst s prarodičema a to bylo nejčastější, co by tomu řekli lidi, nebo co si budou ostatní myslet. A bylo to, já si pamatuju, můj děda měl přeražený 3 žebra, měl horečku, ale musel jít z neděli do kostela, protože co by tomu řekli lidi, kdyby tam nebyl, že? Že babička řekla, já chci jít. A nemohla jít sama, co by tomu řekli lidi, že? A myslím si, že jsme tady generačně na spoustu, co to mohlo jako zažít. Takže já první, co když řeknu jako něco dětem, tak úplně slyším, že to tam taky jako chci říct. Jak si čte venku, protože co by tomu lidi řekli, pak říkám, si za 3-4 čte venku a tady to není, ne? Jako, tak jestli to není ten model, který my si nesem, chca, nechca, prostě si ho nesem, no. Nejspíš jo, od někud jsme si to někde pozbírali, jo. A já jsem si ho přinesl velmi silně, tu ohledu, plnost a tak dále, jo. Ale můj dotaz možná na tebe, jo, protože v tom slyším, že už to neneseš tak vážně, nebo slyším to dobře, že už se s tím tolik netrápíš? No, asi mě to přešlo. Asi jsem to dřív vnímal hodně, jako co by někdo řekl tomu, kdyby můj rodinný život soukromý vykazuje přesně to, že se nechovám tak, co by tomu řekli lidi. Myslím, že pár lidí, když moje drahá tady obrazovku níž je toho důkazem, že spoustu věcí dělám tak bez ohledu na to, co by tomu řekli lidi, protože já to nevím, já to neovlivním a věřím tomu, že i na matku Terezu někdo bude říkat něco ošklivýho. Dávám nějaký jako imaginární příklad a nikdo to neovlivní, takže snažím se to mít nějaký vnitřní balanc asi mezi tím. A zeptám se, od té doby, co se přestal tolik starat o to, co si myslí lidé, nebo z toho opustil, nebo už to není tak silný, jako to bývalo dřív, stalo se z tebe bezcitný hovado? Já myslím, že rozhodně. Já si myslím, že jestli jsem bezcitný hovado, tak budu šťastný bezcitný hovado. Já si myslím, že to nikdy není úplně naplno, ale asi jsem zůstal furt stejný. Dokonce ani nevím, jestli to zašlo 2. ledna před 2 lety nebo před 20. Prostě mám pocit, že od nějaký delší doby jsem postupem času přestávám řešit víc a víc věcí. A dostávám se do stavu, co občas mý prarodiče říkali, a vidím, tam teď směruje třeba i moje máma, nebo tak, že spoustu věcí, co někdo, a vlastně i já, spoustu věcí řešíš v nějakém věku a postupně jako odebíráš a odebíráš a odebíráš. A vlastně mi čím dál tím líp, jo? Jak je to zajímavý. Jo? Čím to je, že i když už se prostě přestaneme bát, často je to jako strach z toho, co si někdo jiný pomyslí. Jo? Třeba se toho i bojíme, ježiš, co by tomu někdo řekl. Čím to je, že i když už tam třeba ty strachy tolik nejsou, už tam není tolik myšlenek na to, co si pomyslí někdo jiný, tak stejně dokážeme žít celkem ohleduplně vůči ostatním. A někdy dokonce ještě mnohem ohleduplněji, než v době, když jsme měli plnou hlavu těch starostí a tak dále. Asi žijem každý tak, aby chtěl, jak bychom chtěli, aby žili ty ostatní k nám, že? Aby chtěl, aby mě ostatní neřešili, já taky nechci řešit. Mě úplně jedno, co dělají sousedi, že? A myslím, že to máme tak všichni. A když mě to bude zajímat, tak se půjdu pojak v oknu a budu, pak to zapřu, že? Je to asi o těch strachách a o těch vnitřních. Ten strach taky nechytíš, jo? Nebo včera jsme měli tu debatu o těch malých dětech, jak se bojí a nebojí tmy, tak podle mě je to stejný. Že člověk zjistí, že to neovlivní, že ten strach je imaginární, pro někoho ano, pro někoho ne. Jak to povolí. Tak. A když zjistíme, že nám je v tom líp, tak určitě se budeme vystavovat něčemu, v čem je nám líp, než se sam vnitřně jako trýznit. No, aspoň většina teda myslím. To, co já v tom slyším, je, že to jde i bez těch strachů a tak dále. Že prostě něco v nás nám umožňuje, když prostě žijeme sami za sebe, tak dokážeme žít v harmonii s těma ostatníma lidma. Že ty strachy a obavy a přemýšlení a tak dále je jedna z možných cest, jak zůstat v nějakým jako vztahu s jinýma lidma a třeba tolika lidem nešlápnout na kuří okro, ale je to teda. Víme všichni, že to je stejně marná snaha, že vždycky někomu na něco šláhnout, ale
Ale je to jenom jedna z možných cest, proč si dávat pozor a pořád brát ohledy přehnaný na všechno a všechno rozebírat a sledovat tohleto. A druhá cesta je, když si začneme uvědomovat silněji to propojení s těma jinýma lidma. Začne nám na nich záležet, ale už ne ze pozice toho strachu, aby nás všichni měli rádi, ale prostě se jenom napojíme na tu přirozenost, která v nás je. Jak nám odpadávají všechny ty myšlenky, tak na povrch vyplouvají prostě ty krásné věci. Jo? A už nás jsem to tady citoval, ale údajně nějaký židovský rabín našel jiný překlad desatera. Jo? A přeložil desatero ne jako přikázání, ale jako konstatování skutečností. Že to není, že nesmíš krást, jo? A vlastně thou shall not kill, nesmíš zabíjet a tak dále. Že to není, že nesmíš zabíjet, ale že když vezmeš v případě náboženství Boha do svého srdce, což tady v našem porozumění a tak dále říkáme, když prostě najdeme ten krásný pocit sami v sobě, žijeme v tom přítomném okamžiku, tak to poslední, co by nás napadlo, je někomu ubližovat. Někoho okrádat. Nectít svoje rodiče. No, já nevím, prostě někoho zabít, nedej bože. Prostě když žijeme v té lásce, což je naše přirozenost, to je to nejkrásnější, my nemusíme budovat lásku, jo, ale když vypadneme ze svého myšlení, tak to místo, do kterého spadneme, je nádherný. Z toho místa všechny ty věci, které se dávají do kodexu a tak dále, jsou nám naprosto přirozený. Staráme se o ostatní lidi, zajímáme se o ně, zajímáme se o jejich potřeby, ne proto, abychom náhodou jim nešlápli na kuří oko, ale protože je to pro nás přirozený. Děláme pro ně krásné věci. My to vídáme, že jo, kdo jste s náma byli na nějakých z těch akcích, nebo jsme v těch firmách a toho, tak prostě vidíme, jak lidi propadají hlouběji do toho hezkého pocitu, tak zcela přirozeně jsou laskavější k lidem kolem sebe. Taky jsou otevřenější a říkají jen ty nepříjemné věci otevřeněji. A tahle ta kombinace toho upřímného zájmu od toho druhého, laskavosti, vstřícnosti, ale zároveň větší otevřenosti, ochoty říkat věci, které jsem se předtím bál říct, protože co když ho to urazí, je ta nejkrásnější kombinace. Prostě to je opravdový zájem od toho druhého člověka, když mu řeknu tu svoji třeba takzvaně negativní zpětnou vazbu, ale ne proto, abych já sobě pomohl, ale abych pomohl tomu člověku, aby on si něco uvědomil. Ale pokud to vychází z toho krásného místa, té lásky, té pohody, toho klidu, toho, hele, dělej si to, jak chceš, ale tady máš moji zpětnou vazbu. Když pomáháme jiným lidem, ale ne z té pozice, hele, já ti pomůžu proto, abys mě měl rád a protože Ježíšmarja bys mě neopustil, ale pomáháme, nepomáháme, abychom se zavděčili, ale pomáháme, protože to je něco přirozeného, co v nás je, že chceme tady být pro ostatní. Ale tohle má úplně jinou úroveň. Ať už ta kritická takzvaně, nebo ta laskavost a to dávání. To prostě pochází z toho čistého já a ne z nějakých kodexů a tohle, že to je napsané, že bych se tak měl chovat, což není špatný. No? Rozhodně lepší něco takového mít, než nemít nic a vraždit ty lidi. Jo? Takže kodex je skvělý. Ale existuje za mě prostě vyšší úroveň, co jsem já slyšel v tom, co si ty Davide říkal. Jo? Dělám ty věci, ale nemusím o nich přemýšlet. Beru ohledy na ty jiný lidi, ale vlastně o tom vůbec nemusím přemýšlet. Chovám se k ním velmi podobně jako dřív, ale už to není s tím svíravým pocitem toho, Pane Bože, když se nebudu chovat ohledu plně, tak mě nikdo nebude mít. To jsem v tom slyšel. Ještě ti něco napadá? Je něco, na co bychom se mohli podívat? Kdyby řekl, že mě nic nenapadá, tak budu lhát, že? Ale asi ne, asi ne. Mně se líbí takový jednoduchý klíč pro obecné chování, který není určitě z mý hlavy, že, a já jsem mu říkal, jo, když nevím, jak se mám chovat, nebo ostatní, jak se mají chovat, tak já se k ostatním chci chovat, tak jak bych chtěl, aby se oni chovali ke mně. A ono, když si s láskou a s nějakou pokorou a s něčím, no, tak to dávám dál a oni to ty lidi vracejí. Nebo ta společnost, jo, anebo
Ono to přijde jako z jinudy, no. A za mě to je tak strašně jednoduchý a ověřený a funkční, že to je nějaké celé. A já mám teďka pozvánku pro vás na cvičení do místnosti. Zase vás dám tak nějak po třech, po čtyřech, aby byla vyšší pravděpodobnost, že tam aspoň dva lidi budou mít mikrofon na povídání. Hnedka dopředu řeknu, pokud nemůžete mluvit úplně v pohodě, buďte v té místnosti, jenom poslouchejte ty ostatní, jak se povídají. Je to v pohodě. A já bych byl moc rád, kdybyste během 15 minut zhruba, řekněme 15 minut budete mít a vzájemně si pozdíleli, kdy jste zažili ty okamžiky toho stavu, toho plného pohlcení nějakou situací nebo v nějaký situaci. Ať už je to při tom, když hrajete tenis, nebo jste si s někým povídali, nebo jste něco dělali, hráli jste na hudební nástroj, prostě cokoliv, a nebo jste jenom někde chodili, a nebo jste prostě byli v tom přítomném okamžiku. Jo. A teďka se ty věci děly. Něco jste tvořili, něco vznikalo. A čas se rozplynul, vy jste zmizeli, políbila vás můza, jakoukoliv frázi používáte pro to, kdy jste věci děli jakoby sami od sebe. Teres píše, jo, učím se hrát na bicí a jde to samo, ano. Jo. A abyste zkusili, když najdete a popíšete, zkuste si opravdu najít, zkuste si vzpomenout, kdy se vám to stalo a zkuste si o tom popovídat, jaký to je, jak to poznáte. Jak to poznáte a jak se to odlišuje od toho, kdy roztáčíte tu hlavu, kdy se snažíte, kdy tlačíte na tu pilu, kdy přemýšlíte o tom, co si o vás někdo jiný myslí a přemýšlíte o tom, co děláte, jak to dopadne, já nevím tohle, co to, jo. Jak poznáte, kdy jste v tom momentu oproti tomu, kdy nejste? Jak poznáte, když jste ve flow oproti tomu, když jste v nějakým jiném stavu? Tak, já vás dám do místností. Byl to. Tak. Tak. Možná vám tam vyskočí cedulka nějaká, kterou musíte zmáčknout, abyste se tam odsunuli. Dám vám na to teda nějakých 15 minut. A za chvilku se tady potkáme a budeme si o tom povídat. Ještě se na vás radši podívám, jestli je jasný, co se po vás chce. Někdo na mě kejvete, někdo někoho vidím. Tak jo, tak si to užijte. Ještě jednou, když se ocitnete někde, kde nikdo není a nemluví s vámi, tak přijdete zpátky. Pokud sami nemůžete mluvit, tak klidně zůstaňte a poslouchejte. Tak, užijte si to. Na chvilku na viděnou. Tak, vítejte zpět. A zeptám se nejdřív na začátku, bylo pro někoho těžký najít okamžik, takovejhle je tady někdo, kdo vůbec neví, co jsem myslel tím, kdy se propadneme do přítomnosti. Tady někdo, kdo vůbec neví, kdo to nezažil, něco takového. Nikoho nevidím. To jsem rád. Protože si taky myslím, že se to děje každému. A skvělý. Tak. Jak se to pozná, když v tom jsme a když v tom nejsme? Jaký je v tom rozdíl a jak to poznáte? Tak,
dejte ručku nahoru, nebo pozdělejte do chatu, budu radši, když mi to řeknete, ale když tak napište aspoň do chatu. Jak to poznáte, když v tom jste a když ne? Tak já to řeknu. Ano. Tak já to řeknu, Martine. Prostě nevnímám čas, třeba zjistím, že je najednou odpoledne a že mi to strašně rychle uteklo, že mě ta práce strašně hodně baví, jo? Že se dařilo udělat veliký kus práce, prostě cítím takový to nadšení z toho, co dělám. A já jsem si vždycky myslel, že je normální žít v tom flow. A když jsem z toho na jednom projektu na půl roku posledního vypadnu, tak jsem si říkal, dodělej to, i když tady ten majitel štve a dobře tě platí a tak dále, ale ten půl rok to bylo pro mě veliký utrpení prostě. Jo, ta práce mě přestala bavit, přestal jsem se z ní radovat a bylo pro mě i těžký, aby to na mě ten můj tým nepoznal, a on to stejně poznal, že začínám být otrávený, i když jsem se k ním choval, jsem myslel pořád stejně, ale prostě opustila mě ta energie, ta radost práce. Jo, takový to, že když jsem někdy něco dělal do nějakého deadlineu a byl jsem schopen tam být třeba pár dní, 14 hodin za ten den a vůbec mi to nepřišlo, protože mě to tak strašně v tu chvíli bavilo. Jo, takže i krátkodobě mě nevadilo tam prostě na tom vyšívat od rána do večera. A ještě když jsem viděl, jak ty lidi to taky baví, ten tým to baví, jo, tak prostě mě spíš ta energie přibývala. Ale proto nemůžu pochopit to, víš, jak jsi říkal, nebo jak jsem i četl, že většinu lidí ta práce jich nebaví, že tam to flow nezažívají. To je obdivuju, to si myslím, že z toho bych brzo vyhořel, nebo já nevím. No a to je ten důvod, to je jeden z těch důvodů. No takhle, není to jediný, jo, protože jsou lidi vyhořelí, i když dělají práci, která je baví, ale docela jich je hodně, jo, protože opřel ty návyky pracovní, které máme, nejsou tohle, ale je to ještě horší, jo, když nás to nebaví a vyhoříme, tak to už je jako peklo. Pokud vyhoříme tím, že děláme něco, co nás strašně baví, tak je to o trošku jako lepší, ale je to ještě větší pas z tohohle pohledu, jo. A tím to je, že někdy v tom flow jsme a někdy nejsme. Když mě to baví, když vidím, že i ten majitel třeba má radost z toho, co jsme udělali, možná, že ta práce třeba i oceněná, i když by to neměla být podmínka, mělo by to být o mým pocitu. Asi taky, když je člověk odpočatý trochu. Nevím, o čem ještě to je. Že někdy jsme ve filmu. Co ostatní? Jo? Protože já myslím, že ty věci, co jsi vyjmenoval, jsou věci, který, když jsou poskládaný, tak to bývá jednodušší. A s nás do toho spadáme. Takže zcela určitě tohle je jeden ze způsobů, nebo jedna z věcí, který, když najdeme, je to něco, co mě baví, jo, prostě je to oceněný a tak dále, tak lidi mají tendenci do toho spadávat snadněji. Takže zcela určitě tohle to jsou atributy, které u toho bývají. Pavle? Já jsem tam u Mirka jakoby tu odpověď slyšel. On to vlastně říkal, že když ho ta práce jako nebavila a teď ten majitel a to, takže on vlastně se místo té práce zabýval tím, co ten majitel, co ho jako nebaví a rozjížděl si tam ty myšlenky a že nebude pro ten tým dostatečný. A tadyhle to vlastně ho dělilo od toho pracovat v tom nasazení, v jakým on chtěl. To myšlení vlastně okolo těch věcí, které si stvárňoval, že tam jsou. A tak je to vždycky, jo. Ono to vypadá, že je to charakter té práce nebo ten tým, se kterým pracujeme a tak dále. A znova chci podtrhnout teďka jednu věc, jo. Můžeme se bavit na různých úrovních. Na
je zcela relevantní a je to napsané ve spoustě knížek, je to spousta způsobů, dá se udělat v našem životě spousta takzvaně vnějších okolností a poskládat je tak, aby byla větší šance na to, že spadneme do flow. Jo? Budeme se o nich bavit, už jsme se o nich několikrát bavili. Jo? Když dobře spíte, jste odpočatý a tak dále, tak je větší šance na to, že spadnete do flow obecně nebo procentuálně. Jo? Pro většinu lidí to tak je. Když odpočíváte pravidelně během dne, je větší šance. Když děláte něco, co vás naplňuje, je větší šance na flow. Když děláte věci, kde používáte svoje znalosti, svoje silné stránky, větší šance na flow. Když pracujete na věcech, které jsou pro vás jako dostatečně těžké, ale ne úplně příliš těžké, s tím přišel Mihály, Csikszentmihalyi, tak když děláme něco, co je jako těžký, ale není to přehnaně těžký, když už je to moc těžký, jak vzniká frustrace, a když je to příliš jednoduchý, tak vzniká nuda. Jo? Takže vyrušování, jo? Když nastavíme ten život tak, aby nás furt někdo nepřerušoval, když něco děláte a furt vás někdo u toho vyrušuje, nic moc, když děláme věci, které mají hlubší smysl, když to není jenom o nás, když je to něco, co prostě nás přesahuje a tak dále, zase zvyšujeme šanci na flow. Je nějakých 24 takovýchhle jakoby spouštěčů, které když jsou dobře poskládaný, tak je mnohonásobně větší šance na to, že se kterýkoliv člověk propadne do flow. Ale když jdeme opatrovejš, tak všechny tyhle ty spouštěče ve skutečnosti souvisejí s naším vlastním myšlením. My si nastavujeme tyhle věci. To, co rozhoduje o tom, že něco je těžký nebo lehký, je naše vlastní myšlení. Pokud o něčem budu přemýšlet o tom, že to je nudný, tak to bude nudný, nezávisle na tom, co to je za činnost. Pokud o něčem budu přemýšlet o tom, že to je super zábavný, tak to prostě pro mě bude zábavný. Pokud o nějaký práci budu přemýšlet, že je smysluplná, tak pro mě bude smysluplná, nezávisle na tom, co se s ní děje. Tím atributem, který se vlastně snažíme vyladit těma 24 různýma spouštěčema, meditacema, jogama a tak dále, a já proti ním vůbec nic nemám, sám let, který z nich třeba od času praktikuju, tak jsou všechno způsoby, které nám mají pomoct nějakým způsobem přestat přemýšlet většinou. Dostat se do přítomného okamžiku. Protože když děláte něco, co vás fakt baví a dává vám to smysl, tak v ten daný okamžik přestáváte přemýšlet o svém životě, o pitomostech, o tom, jak se vám nedaří a tak dále. Prostě baví vás ta činnost samotná a neděláte ji kvůli výsledku, ale děláte ji proto, protože vás ta činnost baví. Tolik se neorientujete na to, jak to dopadne. Když v ten okamžik přestanete přemýšlet a jediný myšlení, který tam je, tak je stažený k té věci, kterou děláte. Nebo dokonce tam ani žádné myšlenky nejsou, jsou tam jenom věmy a prostě činnost. A sportovci to popisují jako zónu, jo. Někdy se to říká flow, umělci tomu říkají, že je políbila můza, jo. Je tam spousta různých jiných. Friedrich Nietzsche tomu říkal Rausch. V němčině ne, jo, příště se taky používá, jsem v rauši, jo, nebo v ráži, jo. Jo, takže je to spousta způsobů, jak popsat to samé. A všechny tyhle ty metody a techniky jsou vlastně určitýma způsobama, jak se soustředit na přítomný okamžik, což znamená přestat přemýšlet o minulosti, budoucnosti a o tom, jak si vedu. To všechno ukazuje na to, že tohle je naše základní nastavení. Když naše mysl je čistá a soustředí se na to, co se děje tady a teď, tak automaticky spadáme tady do tohohle stavu. My ho nemusíme vyvolávat, to není nějaký speciální stav, který má nastat tuhle támhle. My jsme byli zrozeni k tomu, abychom prostě byli v přítomném okamžiku a čas od času jako navštívili tu budoucnost a minulost a nějaký nápady a tak dále, ale nedávno jsem to zmiňoval, No někde možná na workshopu, jo. Jak náš Bill Pettit říkával, asi na workshopu jsem to jako říkával, jo, že trpěl klinickýma depresema a v té době 40% času trávil v minulosti, 50% v budoucnosti a těch 10% přítomnosti dokázal taky pěkně skurnit. Jo. Svým vlastním myšlením. Až do okamžiku, kdy si uvědomil, že tohle to všechno dělá, že furt přemýšlí, a v nějaký okamžik mu došlo, opravdu si hluboce uvědomil, že to fakt není dobrý nápad a najednou toho začal dělat podstatně méně. Takže
jakýkoliv přemýšlení o našich šéfech, o tom, jak se nám daří a tak dále, jsou všechno způsoby, které se odehrávají v naší mysli. A nejsou to ty věci sami o sobě, které by byly dokázaly způsobit to, že prostě propadáme do toho flow. Vždycky ten prostředník je naše myšlení. Ta jediná překážka, která brání komukoliv v tom, aby se propadlo do flow, do toho stavu prostě plný pohlcení, je naše vlastní myšlení. A jestli se toho myšlení snažíme zbavit pomocí metod, technik, meditace nebo čehokoliv, fajn. Já jsem velký fanda čehokoliv. Ale pokud to není podložený prostě hlubším porozuměním, tím, abychom věděli, co se děje a věděli, že to je přirozený, tak často se z toho stanou jenom techniky a věci, které ty lidi dělají. A oni po nějaký době přestávají často fungovat. Kam já už dělám všechno správně a tak dále, flow už nepřichází. Musím myslet pozitivně, musím myslet hezky, nechme myslet. A výsledek je takový, že najednou prostě se přestáváme bavit a je to čím dál v tom životě těžší. Přemýšlení bolí, píše Jana Pítrová. A bolí proto, abychom věděli, že moc přemýšlíme. Ten nepříjemný pocit, který doprovází přemíru myšlení, když to přeháníme, jo? Trocha myšlení je samozřejmě v pořádku, to není nic špatného, ale když to přeháníme, tak cítíme stres, nepohodu, tlak, časem začne nás bolet záda, začne nás prostě blbě spíme, bolí nás hlava, tinnitus, jo? Zvonění v uších. Jo, lidi léčejí tinnitus vším možným jiným, ale i velká část toho zvonění v uších a tak dále, hučení a tak dále, je prostě hluk našich myšlenek. A ten zvuk tam je od toho, aby nás upozornil, že takhle bychom asi úplně žít nemuseli, respektive používat naší mysl. Tímhle způsobem není to nejzdravější, co může být. Fyzická bolest nám říká, že používáme tělo ne úplně tím nejlepším možným způsobem v daný okamžik a že krátkodobě fajn, dlouhodobě asi nic moc. A stres, nepohoda, vztek, nenávist, frustrace, otrávení, který se postupně přelezou v deprese a tak dále, já nevím, prostě syndrom vyhoření, jsou čím dál silnější signály našeho těla, který říká, hele, zvolni v té hlavě, v tom přemýšlení, jo, fakt to není dobrý, to, co děláš. Dej si pauzu, jo, prostě zkus přemýšlet jinak nebo nepřemýšlet vůbec, prostě zkus chvilku žít jinde, než jenom ve svý hlavě. Troška manželka byla Petita, říkala, pokud si to pamatuju dobře, tak to byla ona, která říkala, že buď to jsem ve svých myšlenkách, anebo jsem ve svém životě. A velmi často prostě trávíme víc času přemýšlení o životě, než v tom životě samotném. A my jsme dokonale vybavení pro to, jako ty malí děti, k tomu, aby se nám dařilo, když jsme v tom životě a jsme v něm víc, než v přemýšlení o životě, o tom, kam ten život vede a proč jsme tady a kam směřujeme a co si o nás někdo jde myslí. A děláme tu jednu jedinou činnost. Tak se dějou fenomenální věci. Ještě dám prostor Darině a pak za sebe půjdu spinkat. Ráno stávám ve 4 hodiny, vyrážím na workshop. Takže dneska nesplním to, že budu spát 9 hodin nebo 8 hodin. Tak, Darina. Ahoj. Já jsem jenom chtěla říct, že jsme mluvili s kolegou ve skupině o flow a já jsem chtěla něco doříct a vypadlo mi to. A teď to už vím, tak bych to řekla, protože by to mohlo zajímat i ostatní třeba. Že kolikrát jsem se v tom flow nacházela právě v nemocnici. V nemocnici, kdy jsem měla teda obrovské bolesti a kdy se tam už nezbylo nic jiného, než přijmout tu situaci v podobě, v jak je, a zkusit něco jiného. Nebylo to jakoby podmíněné něčím, že já musím nebo něco takového, to určitě ne. Ale spíš prostě, že mě napadlo samo od sebe, jak je ten systém inteligentní, prostě dělej něco. Protože ono ti nepomůže ani tohle, ani tamhleto. A já jsem říkala, že jsem začala kreslit. A i když to neumím, tak jsem kreslila a kreslila. A pak ty hodiny ubíhaly a ubíhaly. A
vlastně na ty bolesti, které tam byly, oni byli, ne že by zmizeli, ale tak moc mě pohltilo třeba to kreslení, že já jsem za to strašně vděčná. A to je to, co jsem chtěla říct, že ten systém je tak inteligentní, že sám nabídne prostor, kde se to dá přežít. A já jsem kolikrát kreslila od rána a najednou bylo 10 hodin večer, protože mi nic jiného nezbývalo. Prostě a ne, že by nezbývalo, ale já jsem kreslila ráda. A nevím, jak bych to řekla líp, ale už jenom s tím, jak je to propojený. Jak je to propojený s tím, že ti něco někdo nabídne, nebo to něco ti nabídne něco pro to, aby a ještě ti je v tom dobře. Jestli mi rozumíš. Já to asi neposkládám. Mě to smysl dává, jo. Prostě ten systém je opravdu geniální. Tam není žádná jako nevýhoda, jo. My prostě něco děláme, tvoříme něco úžasného a ještě se u toho jako skvěle cítíme, abychom toho dělali víc, jo. To je prostě něco, ten systém schválně, ten prožitek je tak krásný, aby nás to vedlo k tomu, abychom to dělali víc. Až na to, že bohužel nechápeme, odkud se to bere často a snažíme se to uměle vyvolávat a tak dále, místo toho, abychom si všimli, že ten systém tak funguje, že on se nás snaží navíct zpátky, abychom toho dělali méně, abychom se méně pletli tomu systému do cesty. Ale my to děláme, prostě jsme postavili společnost, která bohužel jako nás z toho flow jako velmi silně nepodporuje to, jo? Nutí nás to přemýšlet. Jsme k tomu učení, jsme k tomu vedení, jsme vedení k rozptylování, neuvěřitelnému rozptylování. Máme takovou přemíru informací. Jo. Se strojnásobilo množství informací za posledních asi 20 let. Se snad strojnásobilo množství informací, kterým jsme každý den vystaveni. Jo. A to toho nebylo málo před 20 lety. No před 30. Jo. Fakt jako je to, že všechny upozornění, které máte, furt to na vás pípá, očekává se od nás, že děláme prostě tři věci najednou, jo, furt musíme být připojený. Málo spíme, málo se hejbeme. A přitom jsme v nemocnici, což by nikdo normálně neřekl, že je to místo, které by mělo vyvolávat flow. Ale ta inteligence v pozadí, to, která v nás je a která prostě ta nemá žádný omezení, ta jako nemá omezení, že musím být v nějakém krásném prostředí a tak dále. Já můžu být v nemocnici a stejně najednou mi může přijít vnuknutí myšlenka, která mi přesně řekne, co mám udělat. A přesně takhle to je. Děkuju. Já moc děkuju za sdílení, jo. A za něco krásného na závěr. Tak jo. Tak já vám moc krát děkuju. Budu se na vás těšit. Připravujeme spoustu nových věcí, co budeme dělat. Takže se asi máte na co těšit. No a hezky se vyspěte. Spánek dobrý, jo? Spánek super pro mysl, pro flow a tak dále. Moc to pomáhá, jo? Myslím, má možnost se vyčistit. Chemikálie se dají zase do rovnováhy. Jo. Opravdu dobrá věc, ten spánek. Jedna z nejdůležitějších. Pokud spíte méně než 7,5 hodiny denně, možná spíš 8, tak vězte, že neděláte dobrou službu ani sobě, ani světu, ani nikomu. Někdy se to stane, že to nejde, samozřejmě, může být to i dlouhodobě, že to nejde, ale pokud to trošku dokážete, tak zkuste jít co nejdříve spát a dobře se vyspat. Já to jdu udělat hned. Krádu, ano. Voda, vzduch, slunce. Prostě to pomáhá, jo? Protože když tyhle věci jsou v pohodě, tak to naše myšlení se tak neroztáčí. Ono to jde i bez toho. Jo? Ta naše schopnost, ta naše mysl má tu schopnost, že může propadat do flow, i když ostatní okolnosti nejsou v pohodě a tak dále. I uprostřed nemocnice. Ta inteligence nemá žádné omezení a můžete být v pohodě, i když máte tu nejhorší nemoc, která existuje.
A na druhou stranu, proč jako si to neulehčit trošku? Proč tomu nevíc cít? Jo? Navíc je to prostě přirozený a tyhle ty věci, jako je spánek, světlo, pohyb a tak dále, jsou naší přirozeností. A proč prostě nevíc tomu trochu vstříc a nezačít žít v souladu se svým tělem a naší biologií a třeba tím zvýšit i šance na to, že jsme výkonnější a pak nám zůstane víc času i na ten spánek. A na to. Tak jo, tak ještě jednou děkuju, že jste tady byli, děkuju za povídání a sdílení a budu se těšit zase příští týden. Ahoj. Díky, ahoj. Ahoj. Ciao, Pablo.